Okamžitě. Před 5 lety. Je to. No to bylo čas zavřít mír. Nějak placený a za 40 vypadá. Hoši kurva! Hoši! Jsme války, vole. Já nepřu, vole. Normálně si sedíte, vole, matka mi volá, vole. Ty vole, Já jsem byl Darth Vader, vole. Běžte ven. Já jsem byl Darth Vader, vole. Běžte ven. já už jsem byl skoro mrtvý, jako jinak. High five. Ale já jsem byl Darth Vader, vole. Ale docela jsem se A skoro vyhrála, vole. No A já to jsem byl Anakin Skywalker. já On, jsem byl skoro vole. mrtvý, vole. Já jsem skoro vyhrál za temnotu, vole. Jo, vole, to máš, vole, takový. Za temnotu jsem skoro vyhrál, vole. Ticho. Matka, vole, říká, že to No, vyhrál jsem skoro, vole. Pozor. Ty jsi byl pichlý, vole. A ty tež, vole. No, já jsem byl řízlý. dost, jako. Jako byl jsem dost jako víš si, běž tam ze slabý, vole, a normálně se budeme bavit, vole, potichu. Ale já jsem skoro Nebudem vyhrál. dupat. Jsem skoro vyhrál, vole. No, jako píchat, nebudeme. A to jsem ti právě říkal, ty jsi říkal, kurá, já jsem spokojený, kurá, já jsem urážka 20. Teď se ne, 20, jo. Ale ti říkám, Ale Darth Vader skoro vyhrál, vole. tam, ale všude musíš být vychcány. Smula, zasekla zase mamka. Máme teďka od toho zmrna. Ty pičo. Z toho Brna, vole. Co říkáš na louku? A ty vole. Ti na to seru, vole. Skoro jsem vyhrál, vole, celé Hvězdné války, vole. No, právě. Darth Vader to nikdy nevyhrál, vole. Skoro, Skoro ale vyhrál. je třeba se napít, vole.